To má největší signál na světě, ale fakt jakože největší. Hej, není to on, který natáčel jako malý? Hej, to mluvíš na mě? Jo, to mluvím na tebe, kámo. Nejseš to ty, který natáčel jako malej? Já? Asi jo? Hele, ale časy plynou a každý se mění. Jak mě jsi mohl poznat? Tebe, jak jsem mohl poznat? Vypadáš na to tak, kámo. Vypadáš na to tak. Pamatuju si tě. Tak víš co? Jestli si myslíš, jestli jsem to opravdu já, založím ti otázky, jo? Jak se jmenuji? Kuba. Správně. To jsem nečekal. Takhle se jmenuje můj kanál. Kuba. No nic, to je jedno. Další otázka. Možná jsem říkal v jedných videích, kolik mi je. Já nevím, teď se to moc nepamatuju, ale jestli to bude vědět, tak já mu jdu radši založím. Hej, a kolik mi je teda? Tobě? Myslím, že... Je ti 10? Jak to ví, kámo? Doslova jak to ví. Asi mě fakt poznal. Asi mě fakt poznal, kámo. Asi mě fakt poznal. Já bych se třeba možná ani nepoznal. No dobrý, tak tě asi už věřím, no. Hele, tak se mě, já musím dom. Jo, tak ty taky. Tak jo, tak čau. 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 To není možný. Ach jo. On se furt kouká na mě a běžím. Já se ho bojím. Kam jak se mě ještě k tomu mohl pamatovat? Když časy plynou. A každý se mění. No nic. No, já měl lítat tím směrem. Já to za něm zpátky. Čau, já jsem se spletl směr. Čau, čau. Čau, čau.